Tak, milí poslucháči, dnes prijal pozvanie muž, ktorého som ako prvého označil, že ho milujem. Je to muž, ktorý prelomil túto pomyselnú čiaru, pretože som nevedel si predstaviť, že by som ako miloval nejakého muža. Toto je on. Je to William Poltikovič, dokumentarista, ktorý sa venuje téme smrti a dnes aj my sa budeme venovať téme smrti. Nazval som túto reláciu Smrť ako brána k životu. Tak William, prosím ťa, povedz mi, že prečo teba fascinuje táto téma a možno, že či sa to nejak spája s nejakým zážitkom, ktorý si mal ty, alebo ako to vlastne ty máš s tou smrťou. Tak, ešte zdravím taky. Ďakujem za ocenění za tvoji přízeň a samozřejmě já tě mám taky moc rád. Jsi taková blízká duše a tak jsem rád, že si můžeme takhle povykládat aspoň na dálku. No smrt, téma smrti mě zajímá vlastně jako většina věcí, kterým se věnuju i z toho důvodu, že je to věc zásadní a opomíjená, nedoceněná, nebo spíš dokonce jako zatlačovaná. A vlastně mně se líbí ten japonský přístup, kde vlastně smrt je považovaná za vyvrcholení života. A i to tak je, že vlastně my ten život ukončíme, myslím tím života v lidském těle. Ukončíme tou smrtí fyzického těla a i se mi líbí ten jejich přístup, že vlastně oni se na to celý život připravují od dětství a mají v sobě takovou vědomí takové odpovědnosti, že to, co po nich zůstane, ta energie po té smrti, vlastně tak je utvářena celým tím životem. Takže tak, jak žijeme, tak nejenom, že taky umíráme, což je pro nás důležité, ale to po sobě i zanecháme. A to potom působí pro ty ostatní buď jako nějak příznivě, konstruktivně, anebo může vyvolat nějakou ekologickou katastrofu. No. Ty máš vlastně tak žiješ, aby si dobře zomíral, hej? Tak to máš. No, tak vlastně dá se to tak taky říct, ale nebyl to od začátku záměr. Vlastně já té smrti se tak víc věnuji až vlastně v souvislosti s tím seriálem, který vznikal od toho roku 2000, když jsem ho začal připravovat. Měl jsem samozřejmě nějaké osobní zkušenosti s tím a opravdu řada lidí se toho bojí, že má z toho strach, z toho se odvíjí po všechny ty další strachy. No a tak si myslím, že takové důležité, samozřejmě nevíme úplně, co nás čeká, že jsou tady různá svědectví, velice zajímavá, ale co přijde, to uvidíme. Ale každopádně je dobré k tomu zaujmout takový jako to přijetí toho. Nebát se toho, prostě přijde to, tak co s tím souda děláme, stejně to tak skončí, tak když se toho budu bát a nějak o tom zasouvat to někam, no tak tím nic nevyřeším, že jo, ale když to do života přijmu a řeknu si ano, všecko na tomto světě je dočasné, i ty radosti, starosti, všecko je tam to půjčeno na nějakou dobu, i to tělo, tak vlastně mi to pomůže získat takový nadhled nad tím vším a vlastně je takovou vyrovnanost a vlastně pak i ty strachy odezní, že vlastně se člověk přestane bát čehokoliv. Protože my jako na těch životech lpíme až jako neúměrně, bych řekl. A jsou tu určitá svědectví, zkušenosti, zážitky, že vlastně po té smrti to může být, nemusí, ale může být mnohem zajímavější, než vlastně co prožíváme teď, takže opravdu jako není tohle to ta největší výhra, co to teď máme. Já jsem to nevěděl dlho uchopit, že jsem, počul jsem to od teba, že nebáť sa smrti a tak, a ešte dokonca si mi povedal takú vetičku, že my si môžeme vlastne vybrať, ako chceme vnímať tú smrť. A
ako mentálne som to uchopil, si hovorím, dobre, tak ja si to ako idem zmeniť, ale nič sa nedialo. Až keď sme boli v Nepále, neviem, asi 10. deň, a ja som tam moc toho nenaspal, takže už som bol v takom ako tranzovom stave a vtedy ako to bolo také, že to vak, že aha, dobrý, však vlastne jasné, však ja si tam môžem naozaj, som si to prepísal, že som si tam naozaj dal tú smrť, že to môže byť úžasný zážitok. Že prečo by som mal prieť na tom, že smrť je niečo ako koniec alebo niečo hrozné, keď tam môžem mať úplne niečo iné. A tam sa mi to podarilo, to som ti fakt vďačný za to. A, ale ešte vlastne tu, tá smrť sem tam za mnou chodí. A vždy sa tak ako ukáže a opýta sa ma, že čo ešte tu máš na tom svete také, čo ťa tu drží, lebo ja akože ťa lákam, som ako taká príjemná a keď už nemáš nič na robote, tak ako poď za mnou. Ako to ty máš ako vnútri sebe s tou smrťou? Chodí aj za tebou niekedy alebo stretol si ju niekedy? Tak ja to beru tak, že vlastne človek môže odejít opravdu kdykoliv, že vlastne nevíme, sice tušíme něco, ale nevíme, kdy přijde ta hodinka. Takže snažím se opravdu žít tak, abych kdykoliv mohl odejít a nezanechal po sobě nějakou spoušť v různých věcech, ve vztazích a nevím. Tak v zásadě nějak se mi to i daří. Takže jo, jako já jako můžu odejít odsaď kdykoliv. No. Já jsem měl takové zážitky vnitřní, kdy jsem jako prožil něco takového jako odchod z těla, nebo odchod z těla vědomím jsem zažíval vícekrát. Účastnil jsem se z různých rituálů, kdy ta prožitek té smrti je velice sugestivní. Šamanských rituálů, amazonských. Ve snech jsem měl jako dítě velice silné prožitky v smrti. Tak nějak mě to neděsí, já opravdu to beru, že je to taková změna stavu, no, že takhle to vlastně berou i ty přírodní národy, i ty indiáni to vlastně. To je právě hezké, že třeba ty předkolumbovské kultury vlastně neměly vůbec žádný strach ze smrti. To je naučili až křesťani se vás. No oni to opravdu brali, že to je taková změna stavu, že vlastně o nic nejde, že jsme tady a pak zase jdeme do jiné sféry, takže tam to nebylo a tak by to i mělo být, že vlastně je to jako prostě, že procházíme do těch životů nejrůznějších, do nejrůznějších sférách, nejenom tady na zemi, jako když prostě ten had sléká kůži, jak říkal jeden amazonský šaman, že je to takhle, no, že samozřejmě my jsme vychováváni v něčem jiném a proto nás to děsí, že jo, nemluvíme o tom, naši blízcí umírají někde v nemocnici, ani o tom nevíme, nebo někde v nějaké léčebně a domově důchodců a tak dále. Tak je tady hodně co napravovat, no, v těch porodech se to už trošku zlepšilo, no. Teď si myslím, že je na řadě i tohleto, no. Presně tak a toto je aj ten důvod, proč robím tento rozhovor. Lebo na, ešte na Slovensku ešte sa mi zdá, že to je ešte viac pozadu ako v Čechách, čo sa týka tej smrti a tých odchodov. Ja som mal to šťastie, že som bol s jedným priateľom, ktorý odchádzal doma, a že som dokázal s ním ako keby rozprávať sa pred tým, ako odchádzal a pomôcť aj jeho žene, aby vlastne boli schopní toho odchodu doma a malo to úplne transformačné dôsledky. Že tá žena naozaj sa úplne zmenila po tej smrti muža, ktorý odišiel doma, tak vlastne ona normálne ako keby ožila. A ja myslím, že to je práve tým zážitkom tej smrti. Za to sa mi to aj páči ako ten názov, že smrť ako brána k životu. Toto je jeden zo spôsobov. Že... A ešte tá druhá vec, čo ma tak zaujala na tom, čo si hovoril, o tých prechodových rituáloch, ktoré sú spojené so sugestiou smrti,
Tak to by si doporučoval aj u nás, v našich podmienkách, že by sa to ešte dialo? Tak určite, pretože my, tá celá tá západná civilizácia euroamerická vlastne sa odřízla vlastne od jakékoliv spirituality, od jakékoliv, když opomenu náboženství, ktoré vlastne s tou spiritualitou je tak trošku na štíru, když to řekneme upřímně, tak je pro mě důležitý ten prožitek té osobní nenáboženské spirituality. Co je ta osobní zkušenost. A tím, že bychom to z těch našich životů vytěsnili, že jsme se zaměřili přišel to materiálno, racionálno, tak proto vlastně z velké míry prožíváme i tu krizi, v které teď jsme, takové tu nejrůznějších úrovních. Že nám chybí vědomí toho přesahu, toho propojení všeho, té jednoty toho bytí, což je vlastně v těch přírodních kulturách základní věm, že my jsme všichni součásti, jsme vlastně jako jedna bytost, která je jenom tak jako iluzorně rozdělená a prožívá nějakou společnou hru, dejme tomu. Tak to vědomí té jednoty, že cokoliv udělám, vlastně se projeví na ostatních a že to je velice jako těsně propojené, tak to nám tady chybí, že? Proto se chováme, jak se chováme i z hlediska, já nevím, vztahů ekologie, ekonomie a tak dále, no ale čiže ten zážitok napríklad v tom prechodovom rituáli zážitok smrti môže sprostredkovať vlastne taký následne ako taký prežitok tej jednoty, že vlastne vtedy to ten človek tak môže tam zachytiť? Áno, i když vlastne, jak som říkal, v tých prírodných kultúrách sú vedomí jednoty, ktorí od malička vychovávání, tam to berú ako samozrejmú súčasť postoje, ale ty rituály jsou tam propracované, vlastně ta iniciace, ten vstup do té dospělosti vlastně toho mladého člověka vede nejenom k tomu, aby se jako odřízl od vlivu rodičů, ale vlastně, aby zažil i to, co ho přesahuje. To znamená, že tam nějakým způsobem prožije i tu smrt, že vidí, co je za tou smrtí, nějakým způsobem nějaký náznak vnímá, a tím se stává vyspělým jedincem, naprosto jakoby svobodným a silnějším samozřejmě. Podobné rituály byly třeba i v našich kulturách. Můžu vzpomenout starořecká mystéria, kdy vlastně, která patřila k vrcholům antiky, prováděla se dlouhá, dlouhá staletí, než teda došlo k rozpadu jako té řecké kultury vlivem různými vlivy, ale i křesťané se na tom podílejí na ukončení těch mystérií, přestože se jich někdy účastnili. A ten odpor často je doprovázen tím, že vlastně součástí těch rituálů jsou psychoaktivní látky. Mm-hmm. To byl kikeon, což je nějaká taková směs psychoaktivních látek, znali to jen ty rodiny, které to připravovaly. Nicméně jako prošli tím všichni, prošli tím filozofové, umělci, politici, běžní lidé a všichni říkali, že teprve po prožitku toho mystéria vlastně začali chápat život a smrt v plnosti, že vlastně ztratili nejen strach ze smrti, ale i ze života a vlastně dokázali s velkou radí žít i vstříc té konečnosti toho těla. Takže je to vlastně stejný záměr, jako mají ty přírodní národy. I tam se často pracuje s těmi psychoaktivními látkami. Tam jde totiž o to, že vlastně se jakoby otevře trošku jiná dimenze toho vědomí. My vlastně řadu těch látek máme taky. Ta šišinka dokáže metabolizovat různé psychoaktivní látky, které se uvolňují v nějakých stresových momentech. A tedy prožijeme něco zvláštního, že vystoupíme z těla nebo se nám promítne život v krátkosti. Ale protože, říkám, je to rychle likvidováno, tak je to vždycky jenom chvilka. Ale oni umí ten metabolismus zpomalit těch částic, takže ten zážitek trvá třeba i celé hodiny. Mm-hmm. A tím pádem se člověk napojí na věci, které běžně nevnímá, nevidí a
to je právě ten nadhled, který pak získá a umožní mu překonávat různé těžkosti života, bolest, smrt, protože se vlastně dostane nad to, vidí, co je zatím a vidí, že ten svět nebo ten život je nekonečný proud, který vlastně opravdu se jenom proměňuje a vlastně může přinést člověku do života, když se ho nebojí a když člověk vlastně přijme to, že vlastně nic není jistého, že to je jenom otevřený svobodný prostor, který nám je tady proto, aby jsme si tu vyzkoušeli různé věci, aby jsme je zažili společně. A tak pak i do toho života vlastně vnese nové věci, které ten život obohatí, rozvinou. Takže vlastně paradoxně ten ztráta strachu ze smrti je velkou devizou pro kvalitní život, bohatý život. No, já to tiež takto presne vnímám. No a tak ty vlastne se si zvolil tú cestu, že robíš o tom dokumentaristiku. Takže to je asi ten tvoj spôsob, ako tej spoločnosti sprostredkovať, že sa to dá aj inak. Máš ešte nejaký ďalší zámer, ako v tom pokračovať? Ešte ťa tá téma smrti neopustila? Ne, to už mi asi zůstane. Už jsem tak jako nakonec ty jsi si mě vybral kvůli sobou. No já jsem chcel aj sexualitu, ale si povedal, že to až tak nechceš, takže můžeme kludně si na budouce otvoriť aj to. Tak uvidíme. No, jo, chystám teď vlastně dokončuji celovečerní film Smrt jako brána. Ten už se taky táhne ten projekt řadu let, který volně navazuje na ten seriál Brána smrti. A budou tam takové nové věci i z toho vědeckého ranku, protože vlastně i ta věda víceméně už i prokázala důležitou věc, že vědomí je tím prvotním činitelem, že vlastně pozorovatel tvoří tu realitu. No, že to staré paradigma má takovou setrvačnost, že pořád to není na těch prvních stránkách novin a jako hlavní zpráva v mainstreamu. Ale je to opravdu přelomová věc, protože prostě prvotně je to vědomí. No. A tím pádem nejenom, že teda tvoří tu realitu a my všichni se na ní podílíme, ale vlastně tím pádem jakákoliv smrt vlastně je opravdu maximálně, není to konec, je to nějaká změna, předěl a tím je to transformace, dejme tomu. Ale není to ta nicota, ten zmar a tak dále, čeho se někteří lidé obávají nebo pojímají to tak. A navíc, co ta fyzika dospěla, že vlastně opravdu jako všechno to projevené, stejně jako to mají ty přírodní národy, je prostoupeno tou oživující silou, nějakou tou energií, která je inteligentní, všechno to má svoje vědomí. I ty částice elementární mají své vědomí, rozhodují se nějak v závislosti na tom, jak jsou pozorovány. A, takže jsme vlastně zpátky tam, kde jsme byli, že všechno je živé, celá příroda. A všechno je prostoupeno tou oživující energií, z které je utkaný ten vesmír, z které ty hrubší věci vystupují. Což třeba právě dokázal i ten v CERNu, ten urychlovač, že vlastně existence Higgsu a bosonu. Byl takovým velkým halo ve vědě, hodně se o tom mluvilo, ale už se nemluvilo o tom, že vlastně, aby Higgsův boson vůbec mohl existovat, tak potřebuje takzvané Higgsovo pole. A Higgsovo pole splňuje všechny parametry éteru. To, co my, nebo ty dřívější vědci a i mystikové nazývali jako éter, to znamená energie, která prostupuje celým vesmírem. A přesně tak, jako oni to říkají, že ten vesmír je utkaný z toho éteru, tak ten Higgsův boson se jakoby vyloupne z toho Higgsova pole a je vlastně to pole zárodečným prvkem veškeré té hmoty. Takže v tomto směru ta fyzika potvrdila. Takže něco tam bude z tohoto, z té vědy a pak tam budou velice silná svědectví lidí, kteří s tím přicházejí do kontaktu, nebo je velice silné svědectví jedné mé známé, která umírala a už vnímala, že mezi těmi dvěma světy vnímala
zkoušet druhou stranu, chvilku byla tam, chvilku tam a moc hezky o tom mluví, velice silně. A potom, co považuji za velice významný jako fenomén, to je zážitek sdílené smrti. To je, když jako lidé, kteří jsou právě u toho, kdo odchází, kdo skutečně umře, ne ten, který se vrátí, ale umře, tak se stává, že je jemu, nebo že jich více těch lidí, umožněno jim, a dokonce ani nemusí být přímo u něj, nahlédnout do toho procesu odchodu, do toho procesu umírání. A to jsou právě velice zvláštní, silné věci. Tak si vzpomenu, tak já jsem právě hodně slyšel těch svědectví, kdy to pro ty lidi byl velice krásný zážitek, silný zážitek, který jim otevřel něco úplně nového. A až vlastně potom přišla nějaká ta bolest, že z té ztráty, že to samozřejmě přijde, že to blízký člověk, to jo, ale předcházelo tomu něco nevýslovně krásného, něco právě vědomí toho přesahu. Ta energie, která se uvolní, vlastně jako by člověka vezme někam, co ten dotyčný neměl možnost třeba předtím zažít. Takže i z tohoto důvodu je to krásné zažít vlastně být u toho, když odchází blízký člověk, je tak mu i pomoct, případně, že o tou přítomností, ať už třeba chce jenom napít nebo cokoliv, nebo přikrýt, ale může to být opravdu životní zážitek. Hmm. A jsi to nějak vyskúmal, alebo víš k tomu povedať viac, že jako, že, či jsou tam nějaké také věci, které to umožňují, alebo že jako se to vlastně stane, lebo není to asi úplně běžné, že taká, tak vzdělaná smrt. Nedá se to jako, jakoby dožadovat si toho. Spontánní věc, která se přihodí nebo nepřihodí. A je to to, že se opravdu otevře jako ta brána. Otevře se něco, ten vstup do toho prostoru, který vlastně je... Tak on taky není jednoznačný, že jo? Člověk tam může prožívat i těžké věci, jako jo? Ta smrt není okamžik, je to proces, to opouštění těla. A vlastně je to... To trvá nějakou dobu a je to spojeno s různými prožitky, ale jsou tam prožitky i třeba těžké, náročné, ale zároveň i jako až na pozemsky krásné, jakože ti lidé popisují prostory, které jsou něco jako rajská zahrada a jsou tam věci, které v životě neviděli, nádherné barvy, zvůně, zvuky, bytosti, světla, že to je něco naprosto nepopsatelného, protože to je nad naši dosavadní zkušenost. A právě třeba i na to umírajícím se to projeví tak, což taky hodně mi potvrdilo lidí, kteří pracují s tím, že se na jejich tváři objeví úsměv. A ten se tam objeví vlastně až po smrti toho těla. A ten úsměv tam vydrží třeba několik hodin. Jo? Není to jen nějaká chvilková věc. Takže samozřejmě je to asi i velké dobrodružství, či prochází tam prost. Cesta. Je to jako ano, trip života. Ale myslím si, že kajláci proti tomu byla gra. Co jsme obcházeli, ale tak právě proto i z toho důvodu je dobré jako být trošku na to připravený, no, že nezaleknout si ničeho, co přijde. Jako to si myslím, že je důležité v sobě pěstovat, že není čeho se bát, že všechno to jsou nějaké obrazy naší mysli, i ty různé věci, co se uvolňují třeba v tom procesu, tak vyvěrají z našeho vědomí. Není to někdo, kdo by nás tak chtěl našroubovat nebo děsit, ale to proces našeho otvírání se různých úrovní vědomí a procházení tím a hledání nové cesty. Takže všechno to jsou naše představy a záleží na tom zachovat teda, že může se stát, že i v tom, jak popisují Tibeťané, že i v tom procesu umírání člověk může ztratit vědomí, že z toho může omdlít z té hruzy. Já si to tiež tak představím, že to tak může být. No, tak ale tak říkám, není to nutné, jako měl by člověk připravený na všechno možné, i tím hrozným se dá prostě projít. Jenom to třeba je vydržet a brát to jako
že se něco uvolnilo a odezní to. Prostě všechno odezní a když se člověk otevře tomu světlu, těm pozitivním tendencím, tak ty ho tam potom dovedou. No ale tak, že všechno odezní, aj ta bolest a tak to hovoríš, to by znamenalo, že by tam musel fungovat pronos. Že by tam musel nějaký čas fungovat, lebo ak by neexistoval, tak by se mohl zaseknout něčem, ne? Navždy. No tak ten čas tam nějak funguje jinak než u nás, ale nějaké plynutí času tam je asi taky. Mm-hmm. Když to vnímání toho časoprostoru je úplně jiné, to určitě. Ale jako my, jak jsme naučený vnímat ten čas, tak nějakým způsobem ho tam vnímáme taky. To ano. Ale říkám, to má úplně jiné proporce a je jinak tvární. Tak vůbec to pojetí času, že vlastně i ta kvantová fyzika vlastně dochází k tomu, že ten čas, tak jako mám my, vnímáme ho, je to nějak naučené vnímání času. Mm-hmm. Že ve skutečnosti to je všecko jeden jakoby nekonečně přítomný okamžik, který vlastně obsahuje všechny ty věci minulé i budoucí a my jim jenom dáváme nějaký sled, buď rychlejší, pomalejší, nebo to už záleží na nás. A třeba je taková zajímavá věc, to jsem právě měl i v tom filmu, že s tím Jardou Duškem jsme navštívili ten CERN, kde nás pozval ten profesor Jonzarak. A on tam právě říká, že bylo i prokázáno, že z minulosti, z budoucnosti můžeme změnit minulost. Takže vlastně v tom čase se dá pohybovat tam i zpátky. A vlastně je to taky na nás, že jo? My jsme nějak naučení, něco jsme převzali, nějaké modely, a tak jsme zvyklí nějak důvěřovat. No, ale myslím, že teď obzvláště čas, kdy jako je důležité si říct, že to, co přebírám z toho okolí, když se to říká třeba i zpravodajství nebo čehokoliv, tak jsou to pro mě zprostředkované informace. A pokud já s ním nemám přímou zkušenost, no tak vlastně, proč bych jim měl věřit, že jo? Může to tak být a nemusí to tak být, jako. A samozřejmě neuzavírám se ničemu, že vím, že všechno je možné, ale když mi někdo chce něco říct, že je to tak, nebo ten je takový a takový, a já ho neznám, nebo nemám přímou zkušenost s tou situací, tak to beru s rezervou. Protože na svých cestách jsem se xkrát přesvědčil, že ty věci jsou jinak, než jak se prezentují v mainstreamu. A to samé je i s životem. My jsme prostě naučení vnímat ten život nějak, převzali jsme nějaká schémata od rodičů, od učitelů, já nevím. Ale to všechno se dá změnit. To je vlastně naše věc, jak my do toho vstoupíme, jak moc do toho vstoupíme a co s tím změníme. Nebo co v tom všechno změníme. No, keď si napríklad spomenul ten Kailas, tak ja som tam vlastne mal taký zážitok, že som ako blízko smrti, lebo ja som mal horučky brutálne, nevedel som ani chodiť deň predtým, ak sme mali ísť. A vlastne viacero ľudí ma odhováralo, že to je není šanca, že by som to mohol. A nakoniec vlastne úplne bez problémov som to prešiel. A ja myslím, že práve takéto zážitky, a to je asi niečo ako ten rituál, čo si spomínal, že zážitky, že sa nenaplašíme, tak to nás vlastne oživuje. Že to nemusí byť nejaký neuveriteľný rituál alebo spojený možno aj s nejakými látkami, ale stačí možno len ako keby vchádzať do situácií, ktoré nie sú úplne komfortné a úplne bezpečné. A ja to vidím aj na tebe, ja ťa tak pozorujem, že vlastne myslím si, že teba to tak oživuje, že chodíš po tých neprebádaných krajinách, napríklad keď sa stretol v pralesoch s tými nekontaktovanými kmeňmi, alebo ako ťa tam naháňali nejakí chlapici, že ťa chcú zabiť, tak to je to, čo podľa mňa teba drží ako živého. Jo, ne, tak to máš samozrejme pravdu, není, ako je to tak, že
Tak u mě to je to, že vlastně já se třeba nebojím ani toho prostředí, ani těch lidí, jako třeba v té džungli, já jsem cítil přijetí, tam nebyl strach vlastně, když že, byli jsme tam v noci a rozbili se mi, trekové sandály se mi rozpadly a musel se být bosý, že jo. V noci džungli, kde vlastně jsou tisíce těch jedovatých mravenců a o hadech nemluvím. A, ale cítil jsem tam velké přijetí ze strany té džungle nebo vzájemné přijetí. A věděl jsem, že se nemusím bát, že tam žádné nebezpečí prostě nebude. I když to třeba vypadalo chvilku, že nás třeba i zastřelí, ale vlastně ani jsem se, taky jsem věděl, že to dobře dopadne, že to je jenom nějaká taková, no. A přesně jak říkáš, no, že tím, že člověk překoná něco, co jako třeba mu není zrovna příjemný, nebo se, tak se mu vlastně otevře ta jiná dimenze. Jo? Někdo si třeba zvykne koupat se v ledové vodě, otužovat se, tak nakonec ta cesta kolem Kailasu tak má velkou symboliku, že to je vlastně pouť životem, smrtí a znovuzrozením, novým životem. Takže to tam je vlastně i tak nějak obsaženo v prožitku té cesty. Tak, ale to je možné zažít právě i to, o čem se teď mluvil, je možné zažít v každodenním životě, v jednání s lidma, jenomže prostě najednou začnou se chovat nějak jinak, že nenechám se unést nějakými stereotypy, nenechám se třeba nedroštírit nebo něco, ale transformuji to do nějakého jiné polohy, do které, která je třeba empatičtější, že víc dokážu pochopit, ty lidi dokážou mít víc stříc. Tak to všechno nás učí. Vlastně celý ten život, kterým procházíme, nás přirozeně vede k tomu smyslu toho bytí a ukazuje nám to, že jo. A vlastně nám ukazuje, že my jsme propojení, jsme to součástí a vlastně stačí to jenom pozorovat a vnímat a nebát se vstupovat do situací, které nás můžou třeba posílit, něco nám otevřít, něco nového ukázat, protože právě to poznávání je taky důležitý aspekt našeho života. Poznávání nových věcí a realita, vůbec i takové to normální poznávání, třeba dějiny, já nevím, přírodu a tak, tak to všechno svůj význam má, co nás obohacuje, otvírá a zároveň nám dává takový i ten klid vnitřní, no. Může být zdrojem toho vnitřního klidu. Teraz mi tak naskočilo, že jak tak popisuješ tu smrť jako takovou, jako vlastně, že nic se neděje v podstatě, tak podľa mňa to není až tak úplne tak, že nemali by sme sa asi úplne tak ako vrhať do tej smrti alebo ísť do takej situácii úplne, že kde nám to že tak ľahko vážne to brať. Že podľa mňa tá smrť není až tak úplne. No, prosím. Že tá smrť není taká úplne jednoduchá si ten trip ako smrť si to nazval ako najväčší trip života. Tak netreba sa asi ponahľať na vlak. No mohol by ujet. Ale tak ne, tak ja nechci nejak vyzývať nejaké lehkovážnosti, ale tak je pravda, že třeba v tej japonskej kultúre tam s tým odchodem nemají takový problém, že tam je dodnes velice vysoký počet sebevražd. Všichni známe takové ty harakiri a ty prostě samuraje, kteří se vůbec nebáli ničeho a kamikace a tak dále. Takže oni mají takový velice vyrovnaný postoj k té smrti. Kamikace. Ale tím samozřejmě nechci nějak vyzývat k tomu konci. Naopak, jako člověk je tu proto, aby něco naplnil, že jo, něco završil tady, něčím prošel. Tak to je důležité jako realizovat v tom životě. No. Nejsme tu náhodou, nějak jsme si to vybrali, naprogramovali jsme si ho, tak je dobré tím projít, no. Dobré si to zažít. A jestliže se to nějakým způsobem naplní, tak jako je možné odejít, ale když je to dřív, tak stejně nás to potom nějak bude vracet k tomu, abychom tím procházeli a procházeli, takže. Že netreba sa vyhýbať
ťažkým a zložitým veciam, lebo aj tak sa vrátia. No, tak samozrejme, když neutečeme před tím, nebo na chvilku, no, prostě se vrací, no. Já jsem právě kdysi před lety natáčel s takovým zvláštním člověkem, jmenuje se Emaho, je to už muž v letech, i starší než já. A on je to Američan, Indián, který vlastně byl i biskupem křesťanským, katolickým. Učil se o aboriginsu. A teď je vlastně takový člověk, který učí jako vlastně lidi žít samostatně, nebát se žít samostatně. A on tak si v 21. měl zhruba velice těžké období, jako takovou krizi. Byl nemocný, těžce, nedařilo se mu a byl v hluboké depresi a vlastně to chtěl skončit. A vlastně dal si plaveň, pistole do pusy. No a jak cítil chuť toho kovu na jazyku, tak vlastně říkal, že přestože byl jakoby katolík, křesťan, tak najednou se mu promítl jako takový jakoby zvláštní sen, že se zastřelil a v tom snu, že žil jako znova a že se mu ten život odvíjel podobně, jenom to bylo všechno horší. No je. A vlastně, že jako se to všechno zopakovalo ještě v intenzivnější poloze, tak on si najednou uvědomil, že to, že se zastřelí, není to řešení, které si myslel. A říkal, velice opatrně tu pistoli vyndal z té pusy. A řekl, že teda ještě nevěděl, jak to udělá, co udělá, ale že prostě musí na to přijít sám, co změnit v tom životě, aby jako nežil ten život. A podařilo se mu to. Tím, že vlastně se otevřel změně, začal hledat změnu, tak to přišlo. Je všemu, čemu se otevřeme, co vlastně chceme, aby do našeho života vstoupilo, tak si to vlastně přitáhneme. Že? Když si řekneme, a to asi nepůjde, nebo a to mě se nepovede, no tak už si to sami tímhle postojem víceméně zablokujeme, ale když to nějak jakoby vyzveme, otevřeme se tomu, tak tu cestu zprůchodníme. Mhm. Takže odporúčaš vlastne sa nevyhýbať veciam, lebo sa vrátia ešte raz a ťažšie. Tak to bude, jak si to teraz popísal. No, tak nic sa nedá zobecniť, ale řekneme. Všetko sa individuálny prístup taký. No a chcem sa spýtať vlastne na ten kolobok toho života, že ja keď ťa vnímam, ako ľahko si o tom rozprávaš, ako vyzeráš byť taký ako hodne vysporiadaný so všetkým, že myslíš si, že ešte sa sem vrátiš na túto zem v ďalšom živote? A že na čo potom? Tak dôvod sa vždycky najde, no. To je téma takové jako nevím, kam mi to zavane ještě. No. Jako, samozřejmě ještě hodně věcí ve hře. Ještě ten život mi tak úplně nekončí, když už jsem pokročilejšího věku, ale zatím to ještě neřeším, co bude. Uvidíme. Ale myslím, že nás čekají jako docela takové změny výrazné v životě. No. Tak tak vlastně jsem i kdysi složil takový slib, že se sem budu vracet, dokud ty bytosti budou trpět, tak uvidíme, no. Ajej, tak to může být, že jsi si napísal dlhý cyklus. Dobré, já myslím si, že jsme to tak naplnili, tímto si to tak jako pěkně završil. Já ti velmi pěkně děkujem za rozhovor. A posluchačom ďakujem za pozornosť. Tak ja ďakujem. Ať sa daří všem. Nebojte sa ničeho a na videnou niekde v nejakých dimenzích. Dobre.